Vítejte u záznamu z Alzheimer Café, pravidelného setkávání odborníků, pečujících a lidí se syndromem demence. Tak, dobrý večer a představím Evu Malovcovou ze společnosti nebo organizace Dementia, která působí zejména na území Středočeského kraje. Pokud to říkám správně, zaměřuje se na pomoc, osvětu a vzdělávání v oblasti péče o lidi s demencí a Alzheimerovou nemocí. V této oblasti nabízí řadu aktivit, ale to tady asi nebudeme rozebírat, protože jsme tady jenom na chvilku. A důležitý je, že ty aktivity jsou nejenom pro nemocné, ale i pro pečující, což o čem se tady budeme dneska bavit. Ale než se pustíme do nějaké konkrétní záležitosti, tak mě by zajímalo, protože, jak jsem říkala, vy působíte v oblasti osvěty. S jakým největším mýtem o Alzheimerově nemoci jste se setkala? Možná bych zmínila dva, jestli můžu. Určitě. Ten první bych shrnula do otázky, já vlastně nevím, jestli je to Alzheimer nebo demence. S čím se velmi často potkáváme v poradnách, kdy vlastně zjišťujeme, že ve společnosti vůbec je takové jako zmatení pojmů a velmi často není vlastně jasné, co ten můj blízký, co ta moje rodina, s čím vlastně se teď budeme potkávat nebo utkávat, nebo co nás teď čeká, tak jestli snesete trochu poučování, tak Alzheimerova nemoc je jedna z nemocí, které můžou vést k demenci. A demenci definujeme jako syndrom nebo soubor symptomů, které vedou ke ztrátě soběstačnosti. Ty syndromy nebo ta ztráta se týká zejména kognitivních dovedností, to znamená paměti, schopnosti nějakého plánování, logického myšlení a spousty dalších věcí. To znamená, v okamžiku, kdy tohle ustoupí natolik tyhle naše schopnosti, že nejsme schopni samostatně fungovat v tom našem běžném životě, tak pak se bavíme o demenci. A tu demenci může způsobit Alzheimerova nemoc, ale může ji způsobit i nějaký ošklivý úraz hlavy, může jí způsobit spousta dalších věcí. Já si to vždycky představuji, jako když mám horečku. Mám horečku, nějak to na mé tělo působí, ale tu horečku mi mohla způsobit viry, bakterie a já nevím, co ještě všechno. A stejně tak je to s tou demencí. Spousta různých, nebo ne, naštěstí ne spousta, ale více různých nemocí nebo skutečností může způsobit úbytek mých kognitivních schopností až do té míry, že se budeme bavit o demenci. Tak to je taková první věc, která mě k tomu napadla. A druhý mýtus je, to je úplně v pořádku, že maminka zapomíná, teď už je jí 60. A prostě, není to v pořádku. Samozřejmě všichni, jak stárneme, tak postupně nám trvá třeba déle, než si některé věci zafixujeme, než si je vybavíme. To je v pořádku, ale do určité míry. Já třeba teď studuju, a můžu vám říct, že je sakra rozdíl, když se připravuju na zkoušku teď a když jsem se připravovala ve 20. Opravdu mi to trvá díl. A tak to je. Ten náš mozek taky stárne, stejně jako naše tělo, ale v okamžiku, kdy už to překročí určitou míru, tak už se bavíme o tom, že se pravděpodobně, že to má nějakou příčinu, ne přirozené stárnutí a je potřeba s tím něco dělat. Můžu ještě? Můžete. Testování. Proto je tak důležité se nechávat testovat. Ať už u praktického lékaře nebo někde jinde, kde mají ty správné testy. My to třeba děláme v poradnách ve Středočeském kraji, ale i váš praktický lékař od 65 let věku se každý z nás může nechat pravidelně otestovat. A je to vlastně ten nejjednodušší způsob, jak přijít na to, jestli ta moje třeba paměť nebo ty moje kognitivní schopnosti jsou nějak v normě. S tím mým věkem. A je to vlastně nejlepší prevence, která může být. Tak a teďka bych se od těch mýtů, i když pravda je, že ještě jeden mám v hlavě a mám ho v hlavě proto, protože tady máme spoustu pečujících, ke kterým mluvíme především. A jeden z takových věd, kterou jsem slyšela, která se mně jako vůbec nelíbila, ale slýchám ji poměrně často, tak si z veřejnosti nepoučené je ta, že když ten člověk vlastně jako stejně nic nevnímá, tak proč bych se o něj měl starat doma, proč jako ho nedat rovnou někam do nějakého ústavu za speciální péčí? To se vám nedivím, že se vám to nelíbí.
Já asi začnu tím, jak víme, že ten člověk nevnímá. Jak si můžeme být jistí, že nevnímá vůbec nic. Jedna věc je, že nevím, v jaké souvislosti jste to slyšela, v jakém stavu byl třeba ten člověk, jaké pokročilosti té demence byl ten člověk, o kterém se tu nepřímo bavíme, ale je strašně důležité si uvědomit, že v tom domácím prostředí můžeme fungovat daleko déle většinou, nežli v nějakém zařízení. Bavím se o tom, že tam můžeme fungovat s nějakou dopomocí relativně samostatně. A já myslím, že každý z nás, když si představí, jak se cítí doma a jak se cítí někde, kde to nezná, tak to je docela velký rozdíl, si myslím. A já, myslíte, že bych tu našla nějakého dobrovolníka, na kterém bych mohla udělat pokus? No určitě, já myslím, Čárku, že ty ne. Dobrovolník se najde. Někoho. Můžu. Podržela byste mi, prosím, tušku? Budu strašně drsná, předem se omlouvám, nemyslím to tak, jak to budu říkat. Já jsem tady dámu poprosila, aby mi podržela tušku. A teď si představte, že mám demenci, že mám opravdu problém s krátkodobou pamětí a já během krátké chvíle nebudu vědět, že jsem jí poprosila, že je tak laskavá a drží pro mě tu tušku. Nebudu mít přístup k paměťové stopě ve své hlavě, která by mi říkala, byla jsem to já, kdo to inicioval, já, kdo o to poprosil. Takže se tady budu dívat na paní a teď si budu říkat, ukradla mi ji, nebo jenom drzá, nezeptala se, vzala si ji, nebo to se jako u nich dělá, že si berou věci, aniž jako by se domluvili. Pardon, já vím, že jsem drsná. A je možné, že za chvíli zase to z mé paměti zmizí. Už si nebudu pamatovat, že tady řešíme tu tušku, ale budu si pamatovat ty emoce. Ty emoce ve mně ještě nějakou dobu... Pardon, omlouvám se, posaďte se, tuška je vaše. Děkuju moc. Budu si, asi ve mně zůstanou ty emoce a já budu vědět, že se mezi námi dělo asi něco zvláštního. Kromě toho tam funguje ještě jedna věc, takový egoobranný mechanismus. Když náš mozek neví, jak se něco stalo, tak si to prostě doplní. Jo, velmi často si neuvědomí, tady mám díru, tohle já si nepamatuju, jak se tady k mé oběti ta tuška dostala. A něčím si to jako nahradím, a během relativně krátké doby, neříkám, že u všech, ale velmi často, to přijmu jako fakt. A teď si představte, že já vlastně žiju ve světě, který je pro mě jako relativně nepřátelský, v tom smyslu, že se mi dějí tyhle věci, tyhle nepochopitelné věci. Třeba i moje rodina vlastně dělá věci, které já vůbec nerozumím. A ve mně se nějak střádají ty emoce, ale aspoň jsem doma. Jsem někde, kde to znám. Aspoň tuhle formu bezpečí já pořád ještě mám. I když to třeba nepoznávám celou dobu, to svoje prostředí, tak třeba poznám, jak to tam voní. Jo? Poznám vzorek na dece. Možná poznám výhled. Asi ne celou dobu, ale já si myslím, že každá chvíle toho bezpečí emocionálního je strašně cenná. Tak jo, děkuji, to byla úžasná odpověď a já na ní hned navážu další otázkou. Tohle to vlastně, když člověk si vyslechne, tak si řekne, no tak to asi je jasné a nechám si toho svého blízkého doma. Ale teď se na mě navalí spousta prostě situací, kterým já taky nerozumím. Já jako pečující, se kterými se potýká, vy pečujícím podáváte v poradnách pomocnou ruku. Můžete třeba říct, co nejčastěji řeší? Poradna. V poradnách se nejčastěji objevuje otázka taková jako všeobecná. Já vlastně nevím, co bude dál. Já nevím, co bude, co budeme dělat. A nejdřív je potřeba to rozklíčovat, tu situaci té konkrétní rodiny. To znamená zjistit, o jakou diagnózu se jedná, pokud to ten pečující ví, někdy to ani neví. Zjistit, jaké má ten pečující zdroje. Je tam ještě někdo další v té rodině, kdo může pomoct péčí? Co finance? Co práce? Prostě zjistit, s čím se eventuálně dá počítat. A hlavně, jaké má ten pečující představy. Protože já si myslím, že ne
Já vás padá přeruším, jaké mývají představy pečující? Je to nějak obecně stejné, anebo je to velmi odlišné? Já teď budu mluvit o těch pečujících, kteří přicházejí do poradny. Ti mývají představu, že by se chtěli nějak postarat. Ale nevědí jak. Ale asi nevědí, na začátku nevědí jak. No. Já se jim vůbec nedivím. Takže na začátku zjišťujeme tyhle věci a potom druhá věc, kterou v poradnách často řešíme, jsou takové ty formální, nebo neformální, důležité věci třeba týkající se financí, co se týká příspěvku na péči, na mobilitu a těchto věcí. A potom věci, co se týkají sociálních služeb. To znamená, vysvětluji velmi často, jaký je rozdíl mezi domácí zdravotní péčí, pečovatelskou službou a všem. No a když vlastně přijde nějaký nový klient k vám do poradny a teď přesně tam nastane ta situace, že on neví jak a neví nic, vy ho vyspovídáte podle toho mustru, jaký jste teďka tady naznačila a je tohle chvíle, kdy ten člověk jako začne se trošku uklidňovat a vědět, že už mu někdo pomohl nebo prostě pořád je v takovém jako stresu a vypadá tak vyděšeně, jako teďka trošku vy. Já bych vám hrozně ráda řekla, že od nás odchází úplně klidný. No, to je jasný, že určitě ne. No to tak bohužel není, no. Tak pojďme si říct, na co se nejčastěji ptají klienti vaši. A teď myslím klienti z řad pečujících. Nejčastěji je to tady ta varianta, otázka toho, s čím, kdo nám pomůže, s čím máme, můžeme počítat. Jsem zpátky u toho domácí zdravotní péče, pečovatelská služba. Pak je to taky otázka, které já se upřímně vždycky děsím, co bude dál. Jak dlouho to bude trvat. Ano, ano, ano. To je taky relativně častá. A pak jsou to většinou velmi praktické záležitosti. Třeba nemocenské, dlouhodobé ošetřovatelské a takové ten a na to všechno jste schopni teda v poradně odpovědět, případně na to máte experty, kterých se doptáváte? Ano, jo, ano, máme k dispozici právníka, máme k dispozici paní psycholožku, takže já osobně jsem velký fanoušek toho, aby ti pečující měli možnost si o tom promluvit s nějakým profesionálem, který je dokáže podržet nad tou vodou. Což části můžeme dělat my v poradnách, ale myslím si, že ten psycholog je nezastupitelný. Vrací se k vám právě těto klienti, kteří teda vlastně po tom prvním sezení, abych to tak jako nazvala, odejdou možná trošičku, nechci říct uklidnění, ale minimálně s nějakým minimem informací, ten následující krok. Je třeba důležitý tu fázi vlastně provedení toho pečujícího tím začátkem, vlastně, než se zvykne na ty, je důležité to třeba nějak nafázovat po krocích? Já si myslím, že to každý má jinak. Někdo se ozve za půl roku a s někým jsem na začátku v kontaktu co týden, co 14 dní. A někdo prostě vstřebá ty informace, většinou je pak třeba ještě píšu e-mailem, protože na začátku je to hrozná kupa informací toho, co by bylo dobré zařídit, co je potřeba udělat. A chápu, že když to na někoho vychrlím, tak z toho musí mít takovouhle hlavu. A jak říkám, jak kdo? S někým to proberu za týden, nějakou dílčí část a někdo si ten zbytek prostě dohledá, ozve se za půl roku. A stává se vám třeba, že vám pečující, nevím, zavolají, ozvou se, protože teď mají nějaký konkrétní problém, který teď momentálně potřebují okamžitě hned vyřešit, protože všichni víme, že se každý den pečujeme, ale setkáváme prostě s takovou řadou věcí, se kterými vlastně si nevíme rady. A teď možná se nedovolám, možná není ten takzvaný přítel na telefonu zrovna po ruce. A teď já jsem tam uprostřed toho svého bytu s tím nemocným a teď jsem úplně v takovém jako stresu a teď nevím. Máte pro tyhle lidi nějakou radu pro tuto chvíli? Tak za A. Klidně volejte. já tam, když vidím svoji kolegyni Janu, tak ta je na to náš specialista. Tím chci říct, že možná, jestli jste měli někdy malé děti, tak aspoň já třeba jsem někdy zažívala takovou tu paniku, že dítě mělo teplotu a teď já jsem nevěděla, jestli už jako hnát k tomu doktorovi nebo nehnát, nebo a já se do té paniky dokážu velmi dobře vcítit, nebo do té nejistoty, která vznikne, když já jsem sama doma, nejlépe ještě je večer a teď se něco děje s tím mým blízkým a já nevím co. My nejsme lékaři,
Ale určitě nezaškodí, když se prostě člověk ozve. Jako v nejhorším případě vám řekneme, tak volejte tomu doktorovi, jo? Nebo ne v nejhorším případě, může se to stát, ale je to i spousta různých maličkostí. Třeba kolegyně říkala, že se jí ozývala klientka, maminka nesnědla banán, teď nebude mít ten draslík, je to průšvih nebo není. Jako to je regulární problém v tu chvíli, já tomu naprosto rozumím. To je prostě, jako v tu chvíli se to zdá být, v tu chvíli to prostě je problém pro toho pečujícího. A není nic jako jednoduššího, než to probrat s někým, o kom víte, že vás vyslechne, že o tom něco ví, o té situaci, a probere to s vámi. To znamená, že vy máte nějakou horkou linku, nebo nějaké určené časy, kdy se může volat, nebo určíte třeba speciálního, jaksi jednoho konkrétního člověka pro tu danou rodinu. Nemyslím si, že je to jedna na jednoho, že vaši specialisti mají těch rodin samozřejmě mnoho, ale jak to vlastně probíhá konkrétně? Není to tak, jak říkáte, ale je to tak, že vlastně v těch pracovních dnech od 9 do 4 do 5 vždycky někoho z nás zastihnete, ale nezastihnete vždycky třeba mě, ale nějakou jinou kolegyni ve středních Čechách zastihnete. Takže se podívat na stránky, podívat se, kdo zrovna v ten čas je k dispozici. Ale budu naprosto upřímná, chodí to tak, že já ten telefon stejně většinou mám u sebe a když vám to nevezmu, tak vám zavolám zpátky. Mm-hmm. Teď ho tu teda nemám, se přiznám. Tak uvidíme, kolik bude telefonátů po této půl hodince. My jsme se tak tady trošku řekli, na co se pečující často ptají, ale dalo by se třeba říci, na co se neptají a přitom by se ptát měli nebo mohli. Teď nemyslím, že to je nějaká chyba, ale je to zase prostě z nějaké nevědomosti, z stavu, který je mimořádný pro ně, takže úplně racionálně třeba někdy člověk neuvažuje. Jo. To snad ani není o tom, že by člověk nereagoval racionálně. Spíš si myslím, že je to o tom, že je zahlcený na začátku takovou spoustou věcí. Já jsem se na to taky nezeptala, když jsem se starala o babičku, takže mě napadí dvě věci a jedna z toho je, že se většina pečujících nezeptá, jak porozumět tomu mému nemocnému, jak s ním jako komunikovat a jak se na něj naladit emočně, jak porozumět tomu, že spousta těch věcí, které se dějí, takže to není na schvál, že to nějak souvisí s tou nemocí, jak si to jako zažít. A myslím si, že je to strašně důležité. Já nevím, jak se cítila tady má oběť. A je to třeba tento způsob, takhle vím, to vysvětlujete přímo, třeba i konkrétně. Když se nechají, tak jo. Když se nechají. Tak to je jedna věc. A nebo teď to bude vypadat, že tu dělám reklamu, ale a dělám, ale je to skvělý. Když byste někdo měli čas a chuť udělat si výlet, tak v Hořovicích máme takovou únikovou hru, která se jmenuje Demetrix. A představte si, že vyjdete do bytu a procházíte, abyste se dostali do další místnosti a mohli projít tím bytem těmi třemi místnostmi, tak se tam prostě musíte dostat, musíte něco splnit. A do toho tam s vámi někdo mluví, do toho vám tam občas běhne nějaká pečovatelka. Moje zkušenost je taková, chodí se tam vždycky ve skupinách. Já jsem tam byla ve skupině se čtyřmi dalšími lidmi, a bylo fascinující vidět, jak jsme každý z nás reagovali jinak, když nám něco nešlo, když jsme byli jako frustrovaní, stresovaní. A já jsem si tam třeba sedla do kouta a říkala jsem si, on mě nakonec někdo zachrání, jako do večera nás tu nenechají. Kolegyně tam kopala do stolu, kolega tam takhle běhal od okna. A já jsem si uvědomila, že v okamžiku, kdy já bych někdy přestala trošku jako rozumět tomu světu okolo sebe, byla vystavena tomu stresu z toho, že spoustu věcí neznám a vlastně je ten svět trochu nepřátelské místo. Takže tady na sobě krásně vidím, co to se mnou dělá, vidím, co to dělá s kolegy, jak jako každý reagujeme úplně jinak a pro mě třeba nepochopitelně. No a teď mi řekněte, když vy jste si vyzkoušela aspoň trošičku ten pocit, jaký byste zažila, kdyby se vám, nedej Bůh, toto přihodilo, jak byste jako s těmi zkušenostmi, které máte, k sobě přistupovala. Tedy k člověku, který je vyděšený, který je zahnaný do kouta, protože to si myslím, že možná i někteří z pečujících zažívají u svých blízkých. Já si myslím, že je hrozně důležité, jak ten člověk reaguje. Já si myslím, že pokud mě někdy potká demence, tak já budu strašně uštěpačná, aspoň dokud to půjde. Každý z nás na to reaguje jinak. A pro mě by bylo právě strašně důležité, aby ta moje rodina, ten, kdo se o mě bude starat, tak aby věděli, že je to obrana, že se bojím, že
že na ně nechci být zlá, že tomu jenom nerozumím, co se okolo mě děje a že je toho strašně moc těch drobností, které mi nedávají smysl a které jsou pro mě vlastně jako nebezpečné nebo nepochopitelné. Vy jste tady prozradila, že jste se starala o babičku s touto nemocí. S čím jste se nejvíc potýkala? Vy jste řekla, že teda první věc byla, že jste vlastně nevěděla, jak se ten člověk cítí, nebo jak přemýšlí, nebo jak vnímá ten svět, tak to jste si vyzkoušela v Demetrixu. A ještě něco, co vám tak utkvělo v paměti, s čím jste se potýkala, protože já si myslím, že to jsou takové styčné body, které tady máme všechny, všichni stejné. Já vám to řeknu naprosto upřímně. Já jsem byla tak strašně blbá. To je... Teď, když se na to podívám zpětně a vím, co vím a co jsem tehdy nevěděla, tak já jsem se babice ty věci pokoušela vysvětlit, ne? Protože to je přece úplně jasný. To pochopí. Úplný nesmysl samozřejmě. A pak jsem udělala jednu jako věc, kterou taky často řeším s pečujícími. A moje maminka zemřela dřív než moje babička. A maminka byla jediná dcera, já jsem její jediná dcera. Takže vlastně v tu chvíli už mi zbyla jenom moje babička, všichni ostatní už nežili. A já jsem si chtěla u mamince povídat, jako chtěla jsem to sdílet, že jo, s tím svým jediným členem rodiny, který mi zbyl, jak říkala moje babi. A babi o tom nemluvila. Její mozek to prostě nějak odsunul, bylo to pro ní příliš těžké téma, zemřelo jí jediné dítě. A já jsem na ní byla hrozně naštvaná. Takže asi dvakrát, než mi to došlo, jsem to téma otevřela. Říkala jsem babi, maminka zemřela, tobě to jako nevadí. Nebo... A babička se rozplakala. A já teď zpětně vidím, že teď bych se neviděla radši. Ale udělala jsem to. Jako jednou. Pak jsme tam brečeli obě a pak po druhé to už mi teda došlo, že já si dělám strašnou jako hámotinu, ale... To jsou ty chyby, které děláme z neznalosti a z nevědomosti. Zároveň ale vy už dneska jste znalá. Doufám. A víte. Hodně lidí přemýšlí, jestli vůbec zvládne péči o nemocného, jestli má takzvaně do toho jít. Ty jsme si řekli, že jako všichni samozřejmě víme pocitově, že to tak by být mělo, že to je správné. Dokonce jsme si potvrdili, že i z toho hlediska, jak se ten člověk cítí a jak se ta nemoc potom dál projevuje. To jsme tady taky slyšeli od lékařů, že se ty projevy můžou vlastně zmírňovat díky tomu, že člověk je doma. Ale to ještě pořád pro nás není ten správný argument, abychom se přestali bát. Co byste těm lidem doporučila? Je možná někdy lepší, když skutečně tu péči předají někomu jinému, protože ne každý jsme se narodili jako pečovatel. Jo. A teď máme z toho tak jako trošku černé svědomí, že to tak flákáme malinko, nebo že to přesouváme na někoho jiného. Já bych černé za mě by byl ideální kompromis. To znamená, kdyby ten člověk, ten nemocný člověk mohl zůstat doma, ale zároveň, aby ta péče neležela jenom na té rodině, notabene na tom jednom pečujícím. To je podle mě cesta do pekel. Úplně nejlepší je, když se od začátku podaří nastavit, že tam spolupracují nějaké sociální služby nebo ta domácí péče, když je to potřeba. Je spousta věcí, ten pečující musí myslet na milion věcí. Tak proč nevyřešit třeba aspoň to, že teď si budu vymýšlet, třeba s hygienou pomůže pečovatelská služba. Někdy není snadné tu pečovatelskou službu vybrat, nebo někdy ani není na výběr, ale pokud to jenom trošku jde, tak je fajn, když do toho někdo zvenku vstupuje. Jednak tím pak nedochází k takové té ponorkové nemoci trošku a jednak i kdyby to bylo 10 minut, kdy já si můžu dát kafe, tak je to strašně cenných 10 minut a zároveň jsou věci, které ze zkušenosti třeba té hygiena bývá trošku kámen úrazu. Proč bych já to v mém případě třeba s tou babičkou měla, proč bychom si ten vztah měli kazit tímhle, když tam může být někdo zvenku, kdo to udělá, babička na něj bude reagovat výrazně lépe, nežli na mě, protože já jsem prostě to vnouče, jo, nebo dcera, nebo syn, nebo kdokoliv. Je velmi pravděpodobné, že na toho někoho zvenku ten člověk, že to půjde rychleji a v menším stresu. Proč to nezařídit takhle? A v tomhle já bych vůbec neměla černé svědomí, naopak. A ještě jedna věc. Často se setkávám s tím, že mi pečující řeknou, ale
maminka, tatínek, babička, dědeček, to nechtějí, aby tam chodil někdo cizí. V okamžiku, kdy má můj blízký demenci, je to strašně těžký, ale já jsem ten, kdo, pokud se tak rozhodnu, tak já jsem ten, kdo přebírá tu zodpovědnost, kdo některá rozhodnutí prostě musí udělat. A pokud máme v té rodině jak fungovat, a je to často běh na dlouhou trať, tak jsou věci, které prostě ten nemocný už nemůže zvážit tak, aby to bylo ku jeho prospěchu. Takže někdy tahle rozhodnutí musím udělat a stát si za nimi, i když je to opravdu těžké. A ještě jedna věc, zase často se setkávám s tím, že je tam ten jeden pečující, který má strach o to, aby nezatěžoval ty děti, protože oni toho mají hodně. A ségra, ta bydlí až u Brna. A teď já nevím, co všechno. Já to přece zvládnu. Vždycky jsem to zvládla. Já nějak to zvládnu. Nějak ano. To zvládnu, ano. Ano. Ne. Nejspíš to zvládnem nějakou dobu určitě. Ale za jakou cenu? A je otázka, jestli to zvládneme dost dlouho. Jestli pak nedojde k takovému vyčerpání až vyhoření, že ten někdo pak prostě bude muset třeba jít do nějakého zařízení, i když by nutně nemusel, když by se na té péči podílelo víc lidí, když by se od začátku zapojilo víc lidí. No, řekla bych, že to přebírání odpovědnosti vlastně za často svého rodiče nebo svého partnera je pro mnoho lidí velmi složitá otázka, protože možná, že do té doby tu odpovědnost držel právě ten dotyčný, který onemocněl. Co ještě brání lidem, aby se do té péče opravdu, aby se přesvědčili o tom, že oni prostě budou dobře pečovat? Brání jim třeba v tom legislativa, nebo jim naopak třeba v něčem pomůže? Brání jim v tom třeba stud, aby někde řekli zaměstnání nebo v nějakém širším okolí mezi přáteli, hele, můj manžel, můj tatínek, moje maminka, moje sestra má demenci, já teďka se prostě přešichně, jo, švara, to jako je, že jo, a tak dále. S čím se setkávají pečující? Pečující, se kterými se já setkávám v poradnách, se nejvíc setkávají s tím, že nemají dostatek informací. Že někde ten jejich blízký dostane nějakou diagnózu a dějí se vůle. A oni vlastně nevědí. Myslím si, že nejhorší je ta nevědomost té první fázi, co jim v tom brání. Pak jsou to samozřejmě finanční záležitosti, protože pokud se rozhodnu pečovat o někoho doma, tak nějakou dobu trvá, než se vyřeší nějaký příspěvek na péči. I velká míra nejistoty, protože nevím, v jakém stupni vlastně ten můj blízký, jako kolik peněz budeme mít k dispozici vůbec na tu péči. Někdy jsou to i čistě jako fyzické důvody. Já prostě vím, že to fyzicky nezvládnu. A za mě je to strašně těžké to vyhodnotit, ale za mě je legitimní se rozhodnout tak i onak. Máte třeba vy nějaké osvědčené zdroje informací, když tedy pominu Centrum Seniorína nebo Alzheimer nadační fond, který teda dodává spoustu užitečných informací pečujícím. Máte ještě nějaké další? Třeba říkáte lidem, hele, tam se koukni na tyhle stránky, tam je to dobře popsáno, nebo kup si tuhle knížku, tam je to pěkně jako ukázáno. Já tam mám v poradě několik knížek a většinou se snažím nabídnout, protože každému vyhovuje nějaká jiná forma. Co se toho těch internetových zdrojů týká, já se přiznám, že po mně občas posílám nějaké video, nějaká videa, co se týkají péče a tak, nebo odkazy na ně. Ale vlastně vždycky záleží na tom konkrétním pečující, který přijde, a na tom konkrétním problému. Protože když, zvlášť v tom začátku, když bych na někoho chtěla vychrlit celou tu problematiku, tak by toho asi bylo hodně. No, předpokládám, že oni, když přijdou k vám, tak čekají, že od vás dostanou ty nejdůležitější informace, tak proč by chodili někam jinam, že jo? To ne, já si myslím, že je vždycky dobré mít víc těch zdrojů informací. Jasně. Jenom prostě těch knížek v tuhle chvíli je k dispozici docela dost, už naštěstí. A většinou, když si s těmi pečujícími povídám, tak zjistím, co by jim mohlo. Vy jste řekla, že těch knížek je naštěstí docela dost. Vy v tom oboru už taky nějaký pátek pracujete. Sledujete nějaké třeba zlepšení, já nevím, pohledu společnosti na tuhle problematiku zdravotnictví, úřadů? Skoro se bojím zeptat, protože asi vím, co mě odpovíte. Sleduju. Sledujete. A co vidíte?
No, minimálně v těch středních Čechách, ale my už se o to na jakou dobu snažíme. Mám pocit, že se to docela jako, ne, že by to šlo mílovými kroky, ale že se to docela daří. My třeba děláme kulaté stoly dvakrát za rok v každém původně krajském městě Středočeského kraje, kde se právě snažíme dostat dohromady lékaře, kolegy ze sociálních odborů, z úřadu práce. Snažíme se tam dostat, když je to možné, i pečující. A musím říct, že jako na té lokální úrovni už to začíná nést nějaké ovoce, že nevím, podařilo se nám třeba vytvořit takový dotazník, když jde člověk s demencí do nemocnice, máme dvě nemocnice, kde se to testuje, tak ten jeho pečující nebo i to zařízení vyplní ten dotazník a ten dotazník jde s ním. Ty nemocnice nám sami pomohly jako vymyslet, co by tam mělo být, co jsou ty informace, které oni potřebují. A oni pak nemusí zjišťovat, jestli to, že se ten nemocný chová tak nebo onak, je jako normální, protože vždycky ve 3 hodiny ráno prostě se jde projít. A nebo jestli je to nějaký jako diskomfort z jeho strany, nebo jestli to souvisí s tou nemocí. Je to taková drobnost. To si myslím, že to je sice drobnost, jak říkáte, ale velmi důležitá a možná, že by zajímala i nebo zaujala i tady naše publikum, kde ten dotazník prakticky můžou najít. Jo. Měli byste se u vás stáhnout. Na stránkách demencie byste ho měli nalézt. A když ne, tak mi pošlete e-mail. Tak jak říkám, jsou to takové drobnosti, ale já si třeba pamatuju z jednoho kulatého stolu v Nymburce, kde byla pečující, která se stará o manžela a odcházela tam odsud v slzách a říkala, takových lidí to zajímá, já jsem myslela, že jsem na to sama, že to jsou prostě věci, které... To sdílení je hodně důležitý. Mají třeba lidé, kteří k vám přicházejí pečující, zájem se potkat s jinými pečujícími, říkají, helejte se, a není tady někdo kolem nás, kdo by to taky jako měl nebo zažíval, já bych se potřebovala s někým prostě občas jako o tom popovídat. Tohle je zajímavé. My jsme to testovali. My jsme zkoušeli sebezkušenostní skupiny. A musím říct, že je to velmi rozdílné, zase budu mluvit o těch bývalých okresech, místo od místa. Jsou města, kde to vzniklo relativně rychle a kde to běží a ty skupiny jsou stabilní. Občas se někdo přidá, zůstávají tam i lidé, kteří dopečovali, protože prostě to dlouhou dobu bylo jejich téma. Oni můžou ty informace předávat dál a je vidět, že je to pro ně důležité. A jsou města, kde to třeba úplně se jako nerozběhlo. A teď se mi třeba ozývají lidé, že mají nějaký ten leták a že by jako rádi, ale ten leták naposledy my jsme někam dávali, teď si budu vymýšlet, jo, třeba před rokem. Tak je vidět, jak dlouho trvá, než ten člověk jako... já nevím, jestli chytne, si, třeba. Než si přizná tu potřebu, nebo než se na to naladí, nedokáže to nějak vypojmenovat. A ještě nějaký jako další třeba záležitost kolem pečujících, kteří vás najdou to pomocné slovo a praktické rady. Mají třeba někdy oni, nevrací se třeba později a neříkají, vy jste mě pomohli, já bych třeba teďka chtěla pomoci vám, nemáte pro mě nějakou práci, nechcete, abych vám s něčím pomáhal, vrací se vám třeba i takhle ti klienti třeba po letech? Jo. Zatím jsem to nezažila. Zatím jsem zažila, že mi posílají fotky z dovolených. A vždycky, když by maminka měla narozeniny, tak pošlou fotku, což je hrozně jako... To je hezký. To je úžasný. A že mi posílají ty své známé. Takže vždycky někdo přijde a říká, posílá mě paní XY. Ale zatím ne. Co myslíte, že by se v rámci péče o nemocné s demencí mělo změnit nebo aspoň vylepšit? Chcete se znám. Bude to trošku nesouvislé, budou to ale věci. Ale to nevím, co vás teďka tak napadá. Tak úplně nejzásadnější, já vidím to, že by bylo dobré se přistat, jako stydět za demenci nebo za kognitivní deficit. Protože my máme třeba zkušenosti od kolegů z Norska, kde se jim podařilo udělat velkou osvětovou kampaň. Výsledkem toho bylo, že se lidé fakt jako nechávali otestovat dřív. Dřív se přišlo na to, že tam probíhá něco, co by nemělo. Dřív došlo k diagnóze a ti lidé potom daleko déle můžou zůstávat v tom domácím prostředí, protože měli čas si ty svoje věci urovnat, utřídit, zařídit i jenom říct, jak by si to představovali. To je strašně cenné. Já velmi často jako zjišťuju, že ty rodiny jsou ve stresu, protože vlastně
ten si myslí, že maminka by chtěla to a ten si myslí, že by chtěla ono. A je to úplně zbytečné. Kdyby maminka měla čas jako popřemýšlet nad tím, jak by si to přála a vyjádřit se, pak by tohle vůbec nebylo potřeba. Tak to je jedna věc. Druhá věc... To bychom se měli asi v rodině vyřešit, tuhle věc zrovna. Jo, a... Na to asi nepotřebujeme osvětovou kampaň, ale... No, ta osvětová kampaň se hodí v okamžiku, kdy se pak hodně lidí nechá otestovat v nižším věku a už tu chvíli jako pochopí, ano, takže mě se to týká, tahle problematika a pojďme si to celá rodina nějak řešit, jak to bude. Já vím, co tím myslíte, ale já si myslím, že tohle je zrovna záležitost, u které většina z nás má tendenci si to nepřipouštět, že mě by se to mohlo taky někdy týkat. Tak to je jedna věc. Pak druhá věc, která by za mě stála rozhodně za vylepšení, je nějaká komunikace mezi zdravotnictvím a sociální sférou. Obecně komunikace v tom zdravotnictví. Jako, já se opravdu setkávám s pečujícími, kteří přijdou a řeknou, ten lékař se mnou vůbec nebavil, anebo na mě křičel a já vůbec vlastně nevím, co té mamince je. Nebo někdy přijde ten nemocný, třeba v doprovodu své rodiny a zjistíme, že vlastně dostal nějaký papír, ale vůbec jako mu nikdo nic nevysvětlil. Neřekl mu, co bude dál, kam se může obrátit, kdo mu může pomoct. Já si nedovedu představit takovýhle papír jako dostat u doktora bez toho, aby mi někdo řekl, co dál. Co dál. To je. Čili komunikace na mnoha úrovních. A kdybychom měli, nebo kdyby vy jste měla na závěr večera, nebo první části večera, říct třeba jednu jedinou nějakou praktickou konkrétní věc, která pečujícím, nejenom tady, ale obecně pečujícím, ulehčí ten jejich těžký, nebo někdy ani tak těžký, složitý život. Co by to bylo? Já budu zase drsná. Já bych řekla, co je psáno, to je dáno. V tom smyslu, že když zjistím, že... můj rodič nebo partner nebo někdo má demenci nebo má nemoc, která povede k demenci, tak je prostě potřeba, pokud to jenom trochu jde, aby se v té rodině usnesla ta rodinná rada, včetně toho nemocného, pokud to jenom trochu jde, co bude dál. A úplně nejlepší je, když si to fakt napíšou. Když se někde napíše, že jednou za měsíc přijede ta sestra z Brna, dohodli jsme se tady my mezi sebou teda, že prostě pokud to jenom trošku půjde, tak maminka bude tady s námi, ale jednou za měsíc přijede sestra z Brna a maminčin bratr tady bude, já nevím, v pátek odpoledne. Aby měl člověk čas, prostor na to si urovnat ty myšlenky a zároveň, aby každému bylo jasné, o co se jedná. Protože když se mě ta sestra z Brna zeptá, jestli to zvládám, tak jí řeknu jo, tak nějak. Nebo jde to, nebo něco takového. Ale ona z toho vlastně nemůže poznat, jestli jako pohoda jazz, anebo jestli už jsem v podstatě na hraně nějakého totálního rozpadu, vyčerpaná a jestli už opravdu melu z posledního. Na druhou stranu, když jí budete vyprávět bez té její zkušenosti, jak, co prožíváte s péčí, tak to stejně nikdy nebude takové, jako když hold jako ten jeden pátek měsíci tam stráví. A další věc ještě, velmi často to vídám, že ta sestra z Brna, která přijede jednou za měsíc, je ta hrdinka, na kterou se maminka těší a celý měsíc vypráví o tom, jak je prostě úžasná a báječná a jak mě miluje. A já se tady snažím, prostě seč mi síly stačí, odpadávám, ale přijede Brno a pro toho pečujícího je to strašně náročné, je to fakt těžké. A hodně, tohle mě by strašně bolelo. A je hrozně důležité fakt, aby i sestra z Brna si to zažila. Dobře, tak ale když přijde jednou za měsíc tak a maminka ji takhle staví na piedestal, tak pak by měla sestra z Brna přijet častěji. Bylo-li by to možné, ano. By to možné. Ale i aspoň to bude takhle, jo? Nebude to na tom, že sestra někdy dorazí. Jo, takhle. Bude to na tom, že jsme se dohodli, že prostě první pátek v měsíci to bude. Vidím, že budu muset své sestře z Brna zavolat. Já vám děkuji za velmi... Já si myslím, že jste vůbec nebyla drsná, protože vy jste mluvila ze svých zkušeností a to je jako k nezaplacení, takže děkuji za první polovinu dnešního večera, za to povídání zajímavé. Takže jsme tady na druhé polovině dnešního večera. Ještě jednou řeknu, že až řeknete svoji otázku, tak já ji po vás zopakuji do mikrofonu.
aby to bylo všechno slyšet na tom záznamu, ale na začátku bych si teda dovolila první otázku položit já, protože jak jsme se tady bavili v té první polovině večera, tak mě napadlo a řešila jsem to i sama ve své rodině, ze své zkušenosti, že je vlastně jako dost těžký o té nemoci, o demenci nebo o Alzheimerově nemoci komunikovat s okolím. A někdy se děje to, že vlastně to ani jako neříkáme, protože si tak jako říkáme, že ten náš blízký ještě pořád přece jako funguje a docela jako dobře, že to na něm jako není moc vidět. Jsme v dnešní době schopní komunikovat téměř o čemkoliv a když někdo onemocní, nedej bože, rakovinou, tak máme menší problém to říci, než když náš blízký onemocní demencí. Jak to vlastně jako říct? Říkat to naplno nebo po částech, máme kolem sebe spoustu blízkých, kteří třeba i nevědí, co se děje, protože v naší rodině byla třeba zkušenost, že se nakonec sestra, teda ta druhá, ne ta z Brna, zavřela se svým nemocným mužem doma a vlastně nikam nechodila, nepřijímala návštěvy, nechtěla s ním nikam jezdit, protože se vlastně nestyděla, ale vlastně jako nechtělo se jí to vysvětlovat. Měla toho tolik v sobě, že čelit těm otázkám, na které vlastně ani já sama neznám odpověď. Leckdy. Jak tohle jako řešit? Jo. No hlavně to řešit. Hlavně to říct. Hlavně to říct. Já vlastně neznám jediného pečujícího, kterému by se neulevilo po tom, co to jako řekl. Po tom, co se tím třeba nějakou dobu trápil a pak si ta rodina jako sedla a naplno to tam zaznělo. I když zase na druhou stranu znám pečující, kde to třeba někdo z rodiny odmítl přijmout. Jo. Ku podivu velmi často, nebo z mé omezené zkušenosti, většinou synové měli problém to přijmout třeba u maminky. Neptejte se mě proč, ale zažila jsem to opakovaně. Musíme si uvědomit, že já... Když jsem se třeba dozvěděla diagnózu svojí babičky, tak já jsem moc neměla tu rodinu, se kterou bych to mohla řešit, ale je to těžký. Je to strašně těžké téma, trvalo to mě, ale já jsem se v zásadě velmi rychle jaksi přesmíkla do toho modu, já s tím musím něco dělat, já se musím postarat o babičku. Ale dovedu si představit, že když je víc členů v rodině a já se tedy dostanu do toho modu starám se, tak vlastně budu očekávat, že když to řeknu sestře z Brna, takže taky jako zabere, ne? Stejná situace. Ale ono to tak vůbec být nemusí. Ta sestra z Brna s tím není tolik konfrontována. Nevídá tu maminku, babičku, dědečka, tatínka, mého manžela, kohokoliv každý den. Pro ní je ta situace jiná. A já si myslím, že je potřeba to říct. A já bych to říkala jako velmi... Naplacato, tak jak to je. Ta diagnóza je takováhle, nebo ta nemoc je takováhle. Něco málo jsem si k tomu třeba nastudovala, nebo byla jsem se někde poradit. Jestli chceš, tak tady jsou nějaké materiály. Ale čeká nás pravděpodobně tohle. Ale pak je potřeba i těm ostatním členům rodiny dát čas. A nechat i je, aby měli možnosti na to nějak zvyknout. My jsme tu trošku zmínili to, že v určité chvíli je potřeba dělat třeba rozhodnutí za naše blízké. A to je strašně těžká věc, ta změna rolí. To je jedna z těch nejtěžších. Já jsem dítě a moje maminka třeba, nebo moje babička a já je nemocná a já jsem teď najednou ten, kdo se s ním bude dohadovat o tom, že si má vyčistit zuby. To je nesmírně těžká záležitost. A celá ta rodina má právo na to, aby se s tím každý nějakým svým tempem jako prokousal, aby měl možnost to přijmout. Ale na druhou stranu jako nemá smysl si to zapírat. A jak jsem říkala, je potřeba dříve či později si sednout a fakt si jako naplánovat, jak ta péče bude vypadat. A ještě doplňující otázka, jak to jsme se bavili tady v rámci rodiny a jak to třeba funguje u takových jako širšího okruhu, to znamená přátelé. Minule tady taky paní měla dotaz, že tatínek chodí pravidelně někam na hospůdky, ale tak úplně jako si nejsou jistý, jak to tam probíhá. Tak mám já prostě oběhnout taková ta tradiční místa, kam můj blízký chodí a tam jim to říct, nebo jak je to s přáteli, máme přijít na návštěvu a tam si sednout a říct, hele, tak tady prostě Jarda má demenci. Jo. Nebo radši zavolat předem a upozornit jako na to, že prostě jim chceme tohle sdělit a ať se třeba připraví nějaké otázky, že ráda odpovím, pokud budu vědět.
Vy jste to řekla za mě, to je skvělý. No, rozhodně, vzhledem k tomu, že to slovo demence pořád nese nějaké stigma, pořád se to ještě používá jako nadávka, tak bych asi před Jardou neříkala, hele, tady Jarda má demenci. Ale pokud by to jenom trošku šlo, tak bych tu informaci předala předem. A pokud by to nešlo, tak bych asi zmínila, že Jarda hodně zapomíná. A pak to někde na straně vysvětlila. Čistě proto, že prostě to slovo sebou nese stigma a já nebudu chtít ubližovat Jardovi, aby měl pocit, že ho nějak schazuju nebo že mu chci ublížit. Mimochodem, mluvila jsem s paní, která má diagnostikovanou Alzheimerovou nemoc. Dozvěděla se to přesně tím způsobem, že si něco přečetla v lékařské zprávě, vlastně k tomu nikdo nic neřekl. A shodou okolností pak šla za pár dní na to kolem školy, kde na sebe chlapci řvali ty demente. Říkala, že se jí to strašně dotklo, že jí to fakt jako zabolelo, že jak ještě nebyla vůbec srovnaná s tím, co a jak, tak to, že vlastně tohle je nadávka, že, a že je to něco, co jí čeká, takže to pro ní bylo strašně citlivé. Já jsem svému 11letému synovi vysvětlila, že tohle ne. Místo toho říká jiný strašné věci, ale až tehdy, až když jsem to slyšela od toho člověka, který má Alzheimerovu nemoc, tak mi došlo zase znovu, jakou sílu mají slova, jak moc to může bolet, jak moc to může být citlivé. Takže když by to jenom trošku šlo, Jardu jsme měli místo sestry, tak bych tu informaci rozhodně předala. Jardovi ti můžu velmi jako usnadnit ten život. S tím, že to okolí, když tam přijde hrát ty karty, tak bude vědět, že se možná Jarda bude chovat nějak netypicky, nebo že to vlastně trošku nemusí dávat smysl, jak ho hraje. Ale budou vědět. Myslím si, že Jardu jako přijmou líp. Na druhou stranu rozumím tomu, že někdo může mít obavy z toho, aby někdo Jardu nezneužil. Jo? Aby si někdo na Jardu nepočíhal a nevytáhl z něj nějaké informace. I to je něco, s čím musíme počítat a nerozhlašovala bych to asi na náměstí, ale pokud vím, že Jarda tady s kamarádama hraje ty karty už 20 let, tak... Takže blízké okolí a blízké okolí. A stejně tak možná třeba, pokud budu chodit do práce, tak v mém pracovním kolektivu. To, že já budu potřebovat podporu těch svých kolegů, minimálně takovou, jako že mě poplácají po rameni a řeknou těžký den nebo co maminka. Nevidím důvod, proč by to neměli vědět. Mně to může velmi výrazně usnadnit život. Děkuji. Tak a už dám prostor vám, takže pokud se chcete na něco zeptat, tak prosím zvedněte ruku, řekněte otázku a já ji pak zopakuji. Když se tady bavíme o tom, že by mělo být okolí nějakým způsobem informováno o jaksi diagnoze toho dotyčného člověka, jestli je třeba dobrý nápad, aby u sebe nosil nějakou kartičku, na které budou napsány základní údaje, základní informace a teď, co by ty základní informace měly být? Jo. Ano. Ano, kartička je skvělá věc. Jak říkala Šárka, existuje brožura České alzheimerské společnosti, kde je i takový jako vzor, který můžete využít. Rozhodně by tam měl být kontakt na někoho blízkého a ideálně by tam měla být i adresa. Za mě a jméno samozřejmě. Pokud se někdo zase obává nějakého zneužití, tak ale minimálně to jméno, který můžeme toho člověka oslovit. A telefon 1, 2 prostě na všechny nejbližší, kteří by mohli být k dispozici. Jako není to úplně výjimečná situace, že se ten nemocný ztratí, že netrefí domů, že je potřeba pomoc. A tohle je ohromná pomoc, když ať už se obrátí na náhodného kolemjdoucího, nebo si toho někdo všimne, nebo policie. Strašně to usnadní život a jako ušetří to spoustu stresu tomu nemocnému. Děkuji. Tak narozmyslel se někdo dotaz? Jak to vlastně funguje s touhletou kartičkou, kde ji potom má dotyčný nosit, jestli ji máme pověsit tak, jako jsme věšívali dětem klíče, nebo třeba k dokladu, nebo kam? Jo. Já bych si to na krk nenechala pověsit, takže, takže za mě na krk ne. Úplně... Stále zachováváme důstojnost. Ano. Abychom to vysvětlili. Já bych ji normálně dala do nějaké peněženky nebo k dokladům, pokud je ten někdo nosí. A pokud je nenosí, tak do nějaké náprsní kapsy nebo vůbec do kapsy. Ono dříve či později, pokud by se ten člověk ztratil, tak minimálně na policii předpokládám v ideálním případě, by se ho zeptali, jestli mohou a ty kapsy by prohlédly, aby prostě získali nějaké informace. Takže si myslím, že je důležité, aby měl.
a ona se nakonec najde. Dotaz byl na domácí pečovatelskou službu, na vlastně místo nebo informace, kde získám informace o domácí pečovatelské službě, o tom, kde si ji můžu objednat, kde si ji můžu zavolat a jestli mám nějakou jistotu, že jsou tam ti lidé proškolení, že to není prostě někdo, kdo se rozhodl, že teďka teda to zkusím a budu prostě zkusím pečovat. I takové případy se stávají. Na stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí existuje registr poskytovatelů sociálních služeb. Když to tam dáte do vyhledávání registr, tak on už vám to asi druhý odkaz od zhora to většinou bývá. Začnete tam zadávat to, co hledáte, to znamená pečovatelskou službu, a on už vám to tam dopíše. Může vám to pomoct zároveň, můžete tam vyhledávat podle okresů, sousedících okresů, podle toho, jaká je cílová skupina. Za mě to není úplně jako uživatelsky přívětivé, ale ty informace se tam dají získat. A asi je tam celkem jistota, že tam opravdu budou ti, kteří jsou řádně proškoleni. Ano. Jsou to registrované sociální služby, takže všichni ti jejich zaměstnanci by měli mít potřebné informace. Na druhou stranu nedělám si iluze o tom, že úplně ne jako každý zaměstnanec pečovatelské služby třeba přesně ví, jak pracovat s člověkem s demencí, ale to už se dá vykomunikovat. To už se dá s tou pečovatelskou službou pak vždycky domluvit, aby tam byl primárně někdo, kdo ví. No tak já se zeptám, je někde nějaký registr pečovatelů, kteří jsou schopni pracovat s lidmi s demencí? Já o žádném takovém nevím. Děvčata, nevíte? Ale možná by vás mohla zajímat jiná informace. My shodou okolností teď pracujeme na konceptu, kterému říkáme Dementia Friendly komunita. Omlouvám se za ten anglický výraz, zatím jsme lepší český nenalezli, Společnost přátelská k lidem s demencí, což je takové kostrbaté, ale vysvětluje to, co chceme říct. Naším cílem je, aby jsme postupně, já tomu nebudu říkat certifikát, ale aby se postupně do povědomí široké veřejnosti dostalo logo Poměnky, které já pracovně říkám ta modrá kytka. Stažíme se v tuhle chvíli, jsme to pilotovali a teď rozjíždíme tříletý projekt, v rámci kterého bychom rádi proškolili a předali informace, co nejvíce jednak veřejnosti, ale zároveň i právě kolegům ze sociálních služeb. Chceme pracovat i hodně s mládeží, chceme pracovat i s lidmi, třeba s policií, s lidmi ze služeb, ať už se jedná o kadeřnictví, pedikůru, všechno možné. A v okamžiku, kdyby ten člověk prošel nějakým školením, kdyby získal ty informace, které jsou potřeba pro to, aby mohl pracovat s lidmi s demencí, třeba v rámci té své profese, třeba jako masér, abych prostě věděla, co mě může potkat a jak na to mám ideálně reagovat, nebo kam mám zavolat, nebo co prostě dělat, tak by potom ta provozovna, nebo to zařízení, nebo ten úřad, nebo ta služba měly právě to označení té modré poměnky, což by mě jako pečujícímu mělo dodat jistotu, že tady je někdo, kdo ví. A kdo se nezalekne ideálně. No to je krásný projekt, tak držíme palce, ať je toho co nejvíc a co nejširší. Tak já to jenom doplním, aby to také zaznělo na tom záznamu, že když jsme se tady bavili, že poměnkou by mohli být vybaveni i maséři, tak stejně tak i další odborníci, kteří třeba se věnují pohybové aktivitě nebo respektive výcviku pohybových aktivit a tak dále, tak i tam by možná byla cesta, jak ty lidi prostě naučit komunikovat a s nemocnými demencí, protože ten pohyb je taky důležitý, to tady slýcháme také na těch večerech. Rozhodně. Kde to mám podepsat? Souhlasím. Mrzí mě, že mě nenapadl mě. Děkuju za něj. Zopakuju ho ještě jednou. My jsme tady v první půli večera zmiňovali tu fiktivní sestru z Brna, která je u rodičů vždycky vítaná, protože přijede jednou za čas. Zatímco ten pečující, který je tam každý den, tak na něj se snášejí hromy, blesky a tak dále. Ale i ta sestra z Brna, která je v tom trošku nevinně, by ráda to s rodiči nějak komunikovala, mluvila s nimi o tom, řekla, hele, podívejte se, tady chudák Jaruška se tady o vás stará a vy na ní jenom takhle, když přejdu já, tak se můžete zbláznit.
Dá se to vůbec s těmi rodiči nějak vykomunikovat, říct jim to, aby jim člověk se neublížil, neskazil jim tu radost? Já bych měla radost toho, že rodiče mají radost a usilovně bych podporovala sestru. Asi nemá... Je možná dobrý tu energii vrhnout na tu sestru, než na přemlouvání rodičů. I takové případy jsou a nejsou řídké, takže to, že někdy to udělá zlé mezi těmi sourozenci, byť jsou v tom nevinně vlastně, ale je to vždycky prostě na síle té rodiny, těch sourozenců, ale myslím si, že to je dost dobrý téma pro nějaký další Alzheimer kafe, takže my se to zapíšem. Děkujeme za to. Jestli ještě Eva k tomu něco dodá. Tak moc děkujeme a já bych možná jenom zopakovala tu informaci o tom čipu na mikrofon, protože ne každý tady byl, nebo ne každý to poslouchal, takže existují čipy, náramky, které se dají připnout nemocnému, který jde třeba na procházku sám a tak dále. A podle toho náramku nebo čipu, který je v tom náramku, se dá nemocný lokalizovat. Takže přesně vy víte, kde se zrovna nachází a možná, když vidíte, že bloudí v kolečku, tak můžete vyrazit a jít mu na pomoc. Takže možná, že to někomu tahle informace dneska prospěje. V Německu mají i vložky do bot, přímo s těmi čipy. A je strašně chci, ale ještě se mi v Čechách... Jo, rozumím. Takže, tak to je skvělý. No. Takže jenom doplním, že vložky do bot jsou sice dobrý nápad, ale je tady jeden praktická informace z publika, že nejsme schopni zajistit, aby dotyčný chodil vždycky ve stejných botách, takže dobrý. Máme ještě nějaký dotaz tady z pléna? Tak já to jenom se pokusím velmi stručně zopakovat. Jde vlastně o to, jak podnítit člověka s nemocí, o které tady mluvíme celou dobu, k nějakým činnostem, třeba širším, než je nějaká, kterou opakuje pravidelně, aby vlastně získal i jiné podněty. Ideálně, aby ten člověk jako nepotřeboval k tomu asistenci toho pečujícího, který třeba je sice doma přítomen, ale já nevím, má práci jinou, home office a tak dále. Tak, ztráta motivace je jedním z příznaků. Chtít po mamince, aby začala cvičit, pokud doteď necvičila, přeju vám hodně štěstí, třeba se vám to podaří, ale nevidím to úplně reálně. Byl to příklad. Já bych se spíš zaměřila na to, aby maminka nestrácela dovednosti, které má. Takže pokud maminka vařila, tak hold věnovat ten čas tomu, aby maminka mohla pomáhat při vaření. Nebo já budu pomáhat mamince, rozdělme si to, jak budeme chtít. Pokud se maminka starala o zahrádku, tak pokud to jenom trochu půjde, tak pořídit nějaký truhlíky, nebo jsou i takové mobilní truhlíky, a nechme maminku, aby pečovala o rostliny. Je strašně důležité, aby ten člověk měl aktivity, ale nesnažme se na člověka naroubovat něco, co doteď nedělal. Já myslím, že když to byla paní docentka Holmerová, tak tu padl takový hezký příklad, jako, že třeba v těch domovech pro seniory nebo si zvláštním režim dělají tu keramiku. To je báječná věc, ale kolik z nás má doma keramickou pec a jak často? Je strašně důležité, aby ten člověk nepřicházel o dovednosti, které má, které měl. Ale nemyslím si, že má úplně smysl jako ho tlačit do nějakých nových věcí. Byť to můžete myslet sebe lépe, byť je to důležité pro maminčina záda a vy nechcete, aby ztrácela kontakt se světem, aby, já nevím, zdravotní stav se jí zhoršoval, ale já za sebe tohle jako nevidím v případě demence jako ten hlavní úkol. Pokud, tak do toho pozveme někoho zvenku. Osobní asistence jako služba může fungovat velmi dobře. Může fungovat nějaké komunitní centrum, pokud tam mají programy i pro lidi s demencí. A sám zjistíte, že když třeba s tím nápadem přijde někdo jiný, možná než vy, možná i než sestra z Brna, tak to může zafungovat o hodně lépe. To bych viděla. Vy jste řekla, že to nevidíte jako hlavní úkol v případě demence. Co je tedy, možná na závěr večera si řekněme, co je hlavní úkol pečujícího? Hlavní úkol pečujícího přece není nedat ho do domova ze zvláštní péčí. Ten je asi někde jinde, to cítíme správně. Za mě osobně ten hlavní úkol pro pečujícího by měl být ten, aby
mně i tomu mému blízkému, a když to hodně roztáhnu, tak celé té mé rodině, bylo dobře, abychom zvládli tu situaci vybalancovat, aby nikdo z nás nebyl úplně vyčerpaný, nešťastný, vzteklý, abych já sama měla klid a čisté svědomí, že jsem pro maminku, kohokoliv, udělala to, co jsem v tu chvíli mohla. Pokud to bude znamenat a pokud já v tu chvíli nebudu mít kapacitu na to, abych se starala o maminku doma, tak se prostě nic neděje, svět se nezboří, ty situace se dějí, ale abych já sama měla čisté svědomí, to, že jsem pro toho svého rodiče, sourozence, partnera udělala, co jsem mohla. To je... Myslím, že je hezké, takže ještě se zeptám, než vyvolám Jarku, jestli někdo má dotaz, ještě přece jenom. Zase se vracíme k tomu příbuznému, který přijede jednou za čas a třeba na krátkou dobu. Jestli je dobré, aby ten příbuzný tu návštěvu pojal opravdu intenzivně, zážitkově, to znamená snažil se do toho krátkého času s rodičem, s příbuzným a tak dále, nacpat co nejvíc činností, aby teda jakože vlastně tak se vynahradil ten čas, který tam nebyl. No a co to potom udělá jako s tím zbytkem toho času, kdy tam opravdu není? Jo. To záleží na tom, jak se se sestrou z Brna domluvíte. Jestli to je vhodné. Záleží na té rodině. Já si jako dovedu představit, že někomu bude vyhovovat, že my budeme řešit takové ty jako praktické věci a dvakrát za měsíc přijede sestra z Brna a postará se mamince o nějaký jako zážitek. Jo? A já nebudu mít ty výčitky, že se maminku nevzala do cukrárny, protože prostě budu vědět, že já řeším ty... Teď budu jako nepřátelská k sestře z Brna, ale že já řeším ty úplně bazální věci. Já řeším, aby maminka byla zabezpečena po všech ostatních stránkách. A je super, že jí ségra vezme do cukrárny. Ale na druhou stranu je potřeba si to s tou sestrou jako vyříkat. Úplně otevřeně. Tvůj úkol je tenhle, můj je tenhle. A může se stát, že já budu potřebovat, aby se ten tvůj úkol změnil. Protože bez té mé péče, bez toho, co dělám já, to prostě nejde. Takže až já si budu potřebovat odpočinout, budu si potřebovat oddechnout, tak bude potřeba, abys tu po nějaké domluvě byla déle a nebude to jenom cukrárna. Tak a asi poslední dotaz, protože vím, že náš host bude utíkat na koncert, takže tak jsme zase u těch rodinných konstelací, kde máme tu krásnou situaci, kdy těch pečujících, kteří chtějí a mohou pečovat, je vlastně víc. Ale je tam jedna taková osobnost, která si myslí, že ona tu péči zvládne nejlépe a že ti ostatní, jako pokud pustí trošku z otěží tu svoji péči, takže ti ostatní to nezvládnou tak dobře. To znamená, že tomu našemu blízkému se dobře nebude dařit. Co byste v tomhle případě doporučovala, jak takovou situaci řešit? Jo. Tak s odstupem, který mám, bych si říkala hurá, jakože je tam víc lidí, kteří se můžou o maminku postarat, to je za mě skvělá záležitost. Kdybych byla nicméně v roli toho sourozence, který není k té péči přizýván dostatečně často, tak bych byla uražená asi v první fázi. Bolelo by mě to, bylo by mi to líto, byla bych přesvědčená, že já se o maminku přece taky postarám. A já se zase vracím k tomu, co je psáno, to je dáno. Ta komunikace je hrozně důležitá a bude fakt potřeba, by bylo za mě, svolat rodinnou radu a fakt si říct, miluju tě, jsi skvělá, že se o maminku staráš tak, jak se staráš, ale já bych chtěla taky, je to i moje maminka a chybí mi. Chybí mi to, že se o ní třeba... Teď říkám to, co bych říkala já, každá rodina to má jinak. A určitě je to něco, co bych prostě musela opakovat, ale s hlubokou vděčností k tomu, že na to nejsem sama. Že je nás víc a že se prostě stará i ta sestra, že mě v tom nenechá, nebo nás v tom nenechá, že v tom nenechá maminku. To je... Tak já děkuji za dotaz. Tak ještě já to doplním do mikrofonu. Ještě tady zazněla inspirace právě pro... pro ty domácí aktivity, tak buď odlehčovací služba v centru Seniorína, kde se těmto aktivitám věnují a my si můžeme my pečující doma potom dělat to svoje, anebo YouTube kanál Seniorýny, kde je spousta různých aktivit, včetně třeba cvičení s nábytkem na židlích a tak dále. Tak omlouvám se, že takhle spěchám, že ten příval dotazů, který nakonec nastal, že musím utnout, ale jak jsem jí říkala, slíbili jsme Evě Malovcové, že ji propustíme včas, aby stihla koncert. Já jí moc děkuju za zajímavý povídání a těším
těšíme se, že zase někdy se tady uvidíme. A děkuji, že jste přišli, že jste poslouchali a že jste se ptali. Alzheimer Café probíhá každé první úterý v měsíci jako osobní setkání. Přijďte, ať v tom nejste sami. Více o projektu, tématech a hostech najdete na webu alzheimercafe.cz. Organizátorem akce je nadační fond Seniorina a Alzheimer nadační fond.